Tak všem krásný den, vítám vás dneska zase a vítám vás na kanále MoravaCars.cz. Dneska tak něco z toho pracovního dne. Teďka aktuálně vám asi začíná vlog, který bude mít možná pár minut, pár desítek minut. Uvidíme podle toho, co mě bude bavit natáčet takhle za jízdy, co vám ukážu, tak ať vás to baví, ať vás nebaví vlog, akorát ukazování statické ukazování auta, které je takzvaně o ničem a každé ty auta dneska všichni znáte. Jenom úplně na tom začátku vám povím vlastně, co se bude dít. Aktuálně teďka musím letět do KMK pro podívat se do Passata, protože v Passatu nám asi zůstala měrka laků, zůstala mi tam ještě diagnostika, tak tam teda zaletím a potom se poletí, vezmeme kamaráda a v jednu hodinu budeme odjíždět směr někam na Poličku. Na Poličku se dá dostat trojím způsobem, buď to teda spodkem z Brna, potom vrchem na Olomouc a na Svitavy, což je taková nejlepší cesta, ale jako nejnudnější cesta, ale my se vydáme tou nejkratší a k tomu ještě nejzábavnější, tou nejklikatější, protože máme vozidlo BMW a to jsme dneska si zapůjčili od našeho zákazníka, který toto auto má v komisním prodeji, takže jsem mu dal vědět, jestli bychom to mohli projet a mohli to vyzkoušet do takového toho denního pracovního vlogu, ať nejezdíme furt akorát prostě Touaregem nebo něčím velkým těžkým, těžkotonážním. Užijeme si cestu dneska z BMW a povíme vám potom aspoň nějaký výsledek celé té jízdy. A konkrétně pro co jedeme, co se ptáte, tak jdeme se podívat na Seata Leona typ FR, provedení kombi, manuální 6-kvad, 2-litrová nafta. Hezky se bavte. Tak, co bývá takovou nedílnou součástí pracovního vlogu, no vždycky to auto umí, že jo? Když to teda jednou takhle vytáhneš, tak aby to prostě bylo čistý, když teda s tím někam dojedeš, nebo to jdeš ukazovat. Spousta lidí se potom vždycky na ty auta ještě dívat, chodí se dívat vlastně tady takhle k provozovně a oni ví, že tam vždycky aspoň minimálně 4 auta stojí. Takže toto je konkrétně zase jedno z nich. A kdo by se to chtěli, tak dneska tomu dám takovou dálkovou. Myslím si, že všechno, co tam bylo za problémy, tak když máme konkrétně s mechanikem opravený. Já jsem za to auto rád, protože to auto je opravdu jako v dobrým stavu. Si povídá každý, kdo chce, co chce, ale stejně to je pěkný auto, si myslím, z každé strany. Dá se na to koukat, na tu pětku. Ne? Tak nakonec diagnostika a měrka laku je úplně někde jinde, ale když už jsem teďka tady ve městě, tak jelikož mi chybí držák na telefon, protože jsem prodával vlastně pryč ten svůj držák na GoPro, který jste možná mohli vidívat vlastně z Touarega běžně, tak napadlo mě, že mají v Actionu za 200 pade nějaký Grundig, dokonce s bezdrátovým nabíjením a za 200 pade, tak to tam teda fakt jako nenechám. Co chceš ještě víc? Super. Tak, nebojte se, žádné jako unboxing to nebude, akorát jsem chtěl ukázat. V podstatě ten teďka za těch 200 pade, tady mají fakt jakože bezdrátový a dokonce teleskopický nabíječ, teda držák s nabíječkou, jakože tohleto. Od Grundigu, což není úplně jako špatná firma, nebo aspoň jako nebyla. Nečekal jsem, že tady mají jako značkový věci, v tom mají tady Hamu. Hama je docela značková záležitost. Za 7,5, to je jako neskutečný. No a Lightningy, tak ty se u nás ztrácí jako běžně, že? A nebo to žere pes, takže jedeme dál. Tak, 65 zhruba asi, pak to nemá na těch silnicích u nás tak vypadat. Zase tady máme všechno za běhu, ale je tady sjezd na mekáč a jako aspoň jeden cheeseburger bych si jako zasloužil. Já prostě nemám ty vole takovou tu vůli. Hoši, ta historka z toho kopce, tak ta je tady z tohoto, jo. Podívejte se určitě na ten playlist historky z cest, a
tady tom kopci jsme ztratili tu SPZ-ku z toho Land Rovera, jo. Tam vidíte ty svážní cesty, ale no tady tam, no. Tak, aspoň jsme se ukázali zase po dlouhé době. Tak, zhruba ještě 40 minut. Tady by mělo být, pokud si pamatuju správně, u toho družstva nějaký automat na pití, myslím si, že jako na kafe. Pokud tady zrovna ten tady bliká na těch čtyřkách, jestli to není tak náhodou tady. A já tady stojí hrozně moc aut. Dáme to až na benzínce, jo? Opouštíme Chornice. Asi poznali, tak už se teďka blížíme Svitavám. To znamená, že Svitavy a kousíček Polička a potom budeme hledat konkrétně vesničku našeho zákazníka. No, zákazníka prodejce, já jsem zákazník. Tak jsme tady kousíček za Svitavama, letíme teda na Poličku, takže zbývá mi vlastně do cíle posledních zhruba asi 22 km. Cesta je úplně bez problému. Bavoráček podle palubního počítače nám žere teďka nějakých 7,2, takže 7,2 to je pěkně, spálené pohonné pohonných hmot na 100 km u tady takového výkonu. Upozorňuji, že to má 190 kW, jo, to fakt není žádný lenoch, je to relativně velký, těžký auto, navíc čtyřkolový a fakt se s tím jede úplně báječně. Má to dofuky na sedačkách, tyhle, úplně tady sedíš, opravdu komfortní jízda a nemusím to nějak honit, protože jako cítí se tady jak pán, takzvaně. A je to pětkové BMW. Ještě musím taky vytáhnout jednu takovou perličku. Když jsem tam točil o tom bavoráku, tak mi tam borec povídal, že to je hrozně měkký, že to plave v zatáčkách a tak dál. Tak jsem mu napsal, že to jako není žádný sportovní auto, že to je pětka, že to je jako relativně jako manažerský vůz se sedmičkou. Tak ne, že prostě pětka je sportovní sedan, povídám ty vole, a to slyšel z kde, kámo, sportovního sedana. Jo, to vždycky bývaly prostě trojky, bývaly sportovnější. Pětka jako nikoli, takže pokud by si fakt jako někdo myslel, jako krom mimo teda M5, jo, takže že to je sportovní sedan, tak se pletete, hoši, to jsou manažerský auta. Potom tady byly ty telefony, vole, v těch loketních opěrkách, veškerý komfort, toto nemá ta pětka, tady tato konkrétní, se sportovní jízdou nic společného. Takže jenom tak, jo. Další věc teda ještě je, že jsem vůbec nepovídal tomu týpkovi, kam jedu, že bych si to chtěl natočit aspoň trošku. Z toho bude takový, jako asi z toho bude nesvůj, ale spousta lidí mě už tady takhle pozná, když někam dojedu, tak z začátku to jako vypadá takový, jako že ne, já to neprodám nějakou obchodníkovi nebo někomu na bazar a tak dále. Povídám ty, jako já nejsem bazar. Já už to mám zaplacený, jdu se podívat, jestli to tvoje, konkrétně tvoje, by bylo vhodný, jako takový vhodný kandidát pro toho mého klienta. Tak jsme v Poličce. Tady v tom areálu mám kamaráda, který prodává díly na BMW, to znamená, kdybyste něco chtěli, tak jako v Poličce. Možná má nějaký inzeráty na Bazoši nebo někde. Koupil jsem tam tenkrát nějaký diferák, potom nějaký věci, jsem tam ještě byl kámošům pro věci na závodňáka, fakt jako superový borec za rozumné peníze a hnedka to klidně je schopen jako expresně demontovat z toho auta, což je vždycky jako super, že to aspoň můžeš vyzkoušet a chvilku už počkáš, dáš si tam kafe a on ti tam vymontuje z toho báva úplně všechno, protože to má naučený, ale nemám na něho kontakt teďka, ale možná někdo znáte, tak už tak pozdravujte. Tak ještě kousek, tady taky ještě upozorním na malej autobazar Automoto Polička, celku jako sympatiáce kluci, už jsem tady od nich bral dvě auta minimálně. Naposledy jsem tady v podstatě bral, myslím si, že nějakého Japonce, teďka mi to vypadlo z hlavy, RAV4, ano, správně to RAV4, jako relativně dobrý stav, pár věcí jsme tam udělali zákazníkovi, dali jsme tam novou spojku a jezdilo to dál, takže jako fajn. Bylo týpek už tady čeká, takže tak to má být. Tak, já vás teda zdravím všechny, aktuálně v tom autě, který bych měl vzít nebo neměl vzít, podle všeho. Podle všech indicí, co jsem prohlídl vlastně u takové té zevnější prohlídky, tak to auto je v opravdu jako skvělým stavu. Myslím si, že velice jako pěkným stavu. Integrovaná navy, tempomat, ledkový, vlastně full ledkový svícení, zrcátka vytápěné, k tomu ještě druhá zrcátka originální mi tam potom dával, jsou vlastně z Kupry. Druhý zrcátka jsou potom ještě v kufru, dobrá kilometráž k tomu, aby se mohly udělat znovu teda rozvody.
protože tady u tady tohoto jsou 160 až 180, manuál 6 kvát a dešťový senzor, jak vidíte. K tomu jako obrovský bonus, obrovská panoráma až do zádu. K tomu dvě sady kol, to taky nutno zmínit. Perfektní sedáky, to opravdu vypadá jako velice, velice pěkně. Udržovaná serviska, dovoz Německo, dvě sady klíčů, multifunkční volant, sedačky vytápěné a tak dál. Teď se na to podíváme zvenku teda ještě. Já si tady ještě vyzkouším pár takových těch standardních fíglů, jako je start, stop, teplý start, studený start a všechno ostatní. Motor se dotočil úplně nádherně. Tak, teďka to tady chce, to co Vaculík nemá rád, k nastartování použijte spojku, jo. Tak, perfektní. Perfektní. Kulisa nevychozená. Opravdu fajn, jo. Tak, parkovací senzory. Park pilot. Tak, teď si zkusíme ještě spoustu věcí, které spousta lidí neskouší vůbec. OK. Tak, odraz úplně super. Ukážu vám to auto teda ještě teďka zvenku, jo? Se akorát tady stáhnu okýnko, což dělám vždycky. Nikdy nevíte, povídám to každému. Tak, kuprácký zrcátka. Můžeme tam dát potom ty originály, které tam jsou. A ty potom máme v kufru, není problém je tam potom dosadit zpátky. Jsou k tomu potom ještě v podstatě další BBS a kola ve zlaté barvě. To znamená, že to auto potom, až to naladíme, tak to bude mít zlatý kola, zlatý zrcátka, zlatý v podstatě tady tom spodek takovýto lízátko. Má to teda, jak se dívám, teda full ledky. Je to velice pěkný. Parkovací senzory čelní, zadní. Logo teda Seat jako Cupra R Sport, ale není to Cupra. Je to FR-ko, který není nikde dosekaný, který je opravdu jako ve velice jako pěkném stavu. To jako nutno teda zmínit, že se mi to auto jako líbí velice, velice moc. Já to takhle zastavím, ať tady máme takový ty pazvuky. Pazvuky standardního dieslu, protože ten směrový a všesměrový mikrofon iPhoneu pozná úplně všechno a potom spousta těch lidí, kteří si myslí, že tam v tom něco cvaká, vole, tak ať je s tím vytečně nerozčilujeme. Panorama hezká, ten baus je taky pěkný. Tady to, ten vršek taky hezký. Teďka to ty kola nebudu ukazovat, ukážu možná za chviličku. Hezký. Jako tady s těm originálem, to je pěkný. Tónovaná zadní část celá. Tak podíváme se, akorát vám ukážu teda v rychlosti ty kola, jestli se to povede. Tak, jsou tam letní a zimní, teďka aktuálně na zimních, ale ty kola jsem chtěl ukázat, jsou krásný, ale ukážu to asi možná potom až někdy v té další části tady tohoto videa. Pro mě důležitý. Nelakovaný, nedosekaný, nedodrbaný z parkovišť, dvě sady kol, dobrý podvozek, zbytek na tom autě všechno uděláme, takový ty všechny věci, které jsou tam nutné teďka jako aktuálně udělat u tady té kilometráže, výměny, chladící, brzdovku, mrkneme se na žhaviče, mrkneme se, kotouči to chce nový na tom, ty už jsou věty, tam je hranka, teďka je to takový hlučnější, protože taky ono, tady tyhle ty nový sednáctky, a co to tam máme vůbec za značku, Snow, no co pak to tady máme za hruzu, Sebring, no, buďme rádi, že tam nějaký vzorek je, žádná dírka v čelním skle. S tou panoramou to vypadá skvěle, to auto s těma Hagusama v barvě, pěkný. A počkejte ještě na těch druhých zlatých kolech, to bude vypadá hezky. A trysky na čelní světlomety, včetně teda čelního parkovacího senzoru. No, líbí se mi to, líbí. Málo kilometrů, zachovalý auto, servisní knížka, podle veškeré dokumentace,
kterou jsem tam prolezl, tak je to velice udržovaný auto, velice pěkný vůz. Akorát si na to musí dávat pozor, pravidelný výměný oleje, dávat tam dobrou naftu, žádný aditivovaný sračky, nebo žádný nesmysly tam nelejte do těch motorů. Oni už tak mají problémy sami se sebou. Standardně je tady určitě lepší ta 110 v tom, ale podle zákaznických parametrů, no podle zákaznických požadavků, jsem mu teda nakonec kývil i na tady tuto verzi. A tady se teďka sehnalo v tuzemsku velice pěkný FR-ko, který mu bude sloužit, který mu teďka poservisujeme. To je všechno, fakt to vypadá velice hezky to auto. A povídám ještě, počkejte na ty kola, jo, s těma kolama to bude fantastický. Těším se na to. Jeden start, schválně se nás tady nenechá dneska. Nenechá nás to tlačítko mod. Pod tlačítkem a zastav se rádio. Normal Sport Eco Individual. Tak, no vidíte to. Tak dívejte se na to. Dotykový displej, informace o profilu. Sport, klima. Klima nás teď aktuálně nezajímá. To se potom ještě podíváme. Dofoukneme to všechno. Tak. Vidíte se, jak to má hezky prošívaný ten volant. Ani ten volant jako nevypadá, že by byl jako čerstvě potažený. Zajímavý. Jako ta hodnota materiálu nebo kvalita materiálu u Seatu tady těchto generací v podstatě ta už jako je takový adekvátní těm všem těm Golfům a vypadá to velice hezky. iPhone von Florian, takže dívejte se, takže Karl Heinz von Florian, tady měl ještě iPhone dokonce v Německu. Fajn, vypadá to pěkně, hezká palubka, všechno sympaticky tak jako orientovaný vlastně na šoféra, že jo, všechno je to vytočený v úhlu, pozorovacím takhle pro vás. Hezký i ten kožený paket, sedačky s tím bočním vedením, bederní opěrkou, staví to na hlavu opěrka a tak dál. Velký kastík, schránka. Schránka stavitelná i výškově. To je taky nutno zmínit na tom, to je hezký. Tak a teďka teda potom už akorát si vyzkouším sedačky, jestli ještě topí. A můžeme teda s tím vyrazit. A zbytek uvidíte potom posléze. Jo, vypadá to všechno naprosto v pohodě. Technický průkaz máme zde. Dovostra Německo. A k tomu teda ještě protokoly z technických protokolích z tohoto. TIFCO, německý a tak dál. Kilometry, dohledatelná historie. Auto hlavně jako nikdo nalakovaný zbytečně. Vypadá to velice pěkně. Takže jdeme na to. Super. Takže OK, tak to nechám dneska tady spát, kola tady takhle, SPZ-ku ještě, OK, z toho Cupra R, to si skupil. Tak super, nepočítal jsem teda s tím, že to hnedka takhle vezmu, protože opravdu jsem dneska, ale do té doby jsem se díval už na 4 kusy, takže jsem měl domluvený ještě kousíček a další potom už na mě čekali venku, s tím, že by se teda muselo spojit s nějakým jako delším, logicky delším nějakým výletem. A slovo dalo slovo, máme to zaplacený v podstatě internet bankingem, zítra si zemka akorát naletím zpátky s kámošem, udáme si takovou dlouhou testovací jízdu toho auta, abych já se v podstatě naučil, ale abych si uvědomil, co všechno mi na tom autě sere, protože mnohdy je to prostě lepší udělat už z toho důvodu, že když někdo něco postaví na bazar nebo něco takhle někdo prodá a vůbec s tím nejel, ani s tím nejede, ti kluci to dneska opravdu dovezou, najdou si s tím kilometr do lakovny, kilometr zpátky a nemá to ty najety reálné kilometry, tak aby se zjistilo, že tam, když je to teplý, že tam něco hučí, nebo že tam něco mlátí, nebo že to škytá, nebo že v podstatě tam něco vibruje na nějaké delší, nebo po nějaké delší cestě, nebo něco, nějaký pazvuk a tak dál. Takže proto tady tohoto dělám, já si tady těch 100 kiláků navíc ještě obětuju, nebo 200 kiláků si obětuju, abych se s tím projel, budem tam dělat registraci motorové vozidla v podstatě na nás, protože my teďka aktuálně jsme kupující, nejsme ještě zplnomocnění na základě titulu plné moci od kupujícího, což jako je náš zákazník potom, takže tady tohoto všechno proběhne a
vlastně potom vás budu informovat o tom všem ostatním, co na autě konkrétně na tom v rámci těch servisních úkonů najdeme, až to auto bude na zvedáku, na dílně a pod velkou diagnostikou a tak dál. Tak jo, zaplaceno, koupeno, podepsáno, vyzkoušeno, domluveno, na zítra odvoz zajištěn. To auto jsem nechal ještě u něho, protože jsem jako nepočítal jsem s tím, že to bude v tak dobrém stavu, že bych to jako měl vzít. Jo. Protože už tady jako z těch historických zkušeností vždycky je lepší se někam podívat se na 4 na 5 kousků. Já už jsem tady toho objel vlastně v Česku docela dost, abych viděl, že to jako není žádná hit paráda, žádná sláva. Ovšem, když se hodně snažíš a když hodně hledáš, tak najdeš i dobrý kus, který jsem teďka aktuálně našel. Mám z toho tak trošku takovou prostě dětskou radost, protože mám vždycky radost z dobrýho kusu, který se povede, který je buď to technicky skvělej, nebo je hezký vzhledově, nebo celá kombinace, dokonce i se solidní výbavou, jelikož to je FR-ko, to není žádný ubožátko. Je to jede pěkně, rychlostní stupně, vpálení rychlostní stupňů, akcelerace super, decelerace super, co týče motoru, transmise, horního uložení, podvozkový komponent, jako není to úplně nejhorší, co by to prostě mělo být, to je pro mě vždycky důležitý. Registraci motorového vozidla budeme na základě vlastně uralné plné moci dělat my pro zákazníka, nebo v podstatě, jelikož nejsme ještě zplnomocněni nominálně jako plnomocí od našeho kupujícího, tak to děláme na sebe teďka. Poté se mu to akorát vydá z naší vlastně plnomoci, nebo to registrujeme, to je vlastně úplně podstatný, to je jedno. A jako super, mám z toho velkou radost. Zítra si s tím projedeme ještě nějakých asi 100 km, taková ta první zkušební delší jízda. A proto taky jsem to o tom nechal, protože dojet tam s plaťákem, naložit to zákon, to odjet s tím, vydat to jako dneska asi umí každej a dělá to každej a povídám každému. Jediný obrovský problém je v tom, že to auto není jako reálně vyzkoušený na nějaké další cestě. To znamená, ani ten prodávající, ve většině jako obchodník, pomalu ani neví, co prodává. Jestli to nevibruje někde na dálnici ve 150, jestli tam nedochází k nějakým pozvukům, jestli tam někde nebrzdí nějaký prostě pístek jako nějaký kolo, jestli tam někde nehučí něco prostě v tomto v manuálu, jestli tam něco nehoupe, nevrže, jestli se tam něco neprojeví po nějaké delší jízdě, jo, nějaký prostě cokoliv, jakýkoliv únik, jakýkoliv prastý guferko, jakýkoliv cokoliv, co na tom autě za tu delší jízdu prostě jsi schopen jako zjistit, tak to ve většině spousta těch dovozců a obchodníků s tím vůbec nedělá. Protože proč? Protože to nemají čas, logicky. Já jaka ten čas ženou to mám, to znamená, tady toto všechno se zítra vyzkouší, projede se. A kdyby tam prostě jako, nedej Bůh, jako něco bylo, tak to už musíme opravit u nás na dílně s Romanem. Takže nic jsem si k tomu nechystal, byl to takový reálný pohled na ten pracovní den. Já jsem rád, že opravdu ten kousek je dobrý, pěkný, rozumný kilometry. Podle všeho tam budeme dělat brzdy, podle všeho tam budeme dělat rozvody, logicky, protože to nenechám zákazníkovi, tady takhle, jak to dělají dneska všichni. Jo, máš to tam a zbývá ti ještě 15 000 do rozvodu, to si ještě jezdí, ne. A ten interval je mezi 160 a 180 000 kilometry, to znamená, jak to má nějaký 171 nebo tady takhle nějak, tak to uděláme. Není to žádná hruza, včetně vodní pumpy dneska jako za rozumné peníze. Ale musíte to umět, nebo to někomu musíte mít, no. A proto takhle ty lidi objednávají u nás na auto na objednávku. Je v celku možný, že vám vlastně něco natočím tady takhle, jo? Venku netočím nic, na to tam máte jiné experty na tým internetu. A tady takhle, když něco je, když to takhle spojím s nějakým výletem pro auto a ukázat něco, jako já zase nechci ukazovat do detailů všechno, protože jako na rovinu nemusím a ani jako nechci. Ještě městečko Trnávka. A jedno takzvané kafe za 10 korun, to ještě nikdy nikoho nezabilo, takže já vím, je to shit, ale jdeme na to společně. Tak kluci a holky, jsme na úplném konci videa. Já doufám, že tak jak vy jste spokojení s tím stavem toho auta už jako po té vizuální stránce, jako z videa rovnou, tak budete spokojení i jako tím mým teďka povídáním na závěr. A už nebola hlava, už jsem se musel zastavit, protože už jsem zase od čerečka jsem zase běhal celý den, dneska taky celý den, od nevidím do nevidím, to mám dneska návrat po
asi dneska 7. hodině podle všeho. Což není jako legrace, k tomu se ještě starat ještě o děti, o výchovu, o rekonstrukci baráku, o to, aby všechno fungovalo a tak dál. Teďka po tady té Vojtkovině, ukurvanec, tak je to prostě těžký. Ale jak povídal kámoš, bojovat se musí. A kdyby na chleba nebylo, dám si kafe a povím ten úplný konec tady k tomuto videu. Mohl bych tady blekotat nějaký naučený fráze, nějaký nesmysly. Ale to asi všichni, co mě sledujete, tak asi víte, že tady to už jako historicky dlouho nedělám. Vychválím ten stav, že to je super, jako jo, určitě to super je. Každopádně jako musím uznat, že zrovna jako Seat jako je můj šálek kávy, jo. To o tom asi jako potom ani potom, jak se povídá. Já jsem vždycky jako Seaty jsme měli. Měli jsme spoustu Seatů, dokonce jsem měl i jako závodního Seata. Taky jsem měl vlastně FR-ko, že jo. Sice jako generaci 2004-2005 zhruba asi. A toto se mi jako zdravě hodně líbí. A počkejte ještě na to, jak to šupneme na ty druhý kola. Jak to dáme na ty zlatý kola. Teďka s tím na té čelní, na tom čelním nárazníku je tam vlastně taky takový proužek lakovaný, který jde s tama sundat. Ale to s tama sundávat asi nebudeme, protože s těma zrcátkama a s tím to vypadá opravdu jako velice hezky. A interiér zachovalý, interiér pěkný, motoricky fajn, transmise v pohodě. Důležité taky je to, že spousta z vás se taky díváte dneska na takový, na všechny dovozce, na všechno s takým tím, jak já povídám, s tím wow efektem. Proč to neděláme, proč to taky neděláme, je dobrá otázka občas a je na to docela jednoduchý, je to na to jako jednoduchá odpověď, že už jsme to udělali tolik v životě, že nás to ani jako nebaví tam šaškovat u té kamery. Vidíte teďka, kam jsem se to dostal, že si musím zastavit na benzínce, dát si cigáru, aby mě nejeblo. Dát si nějaký kafe, dobrý, a tak zbilancovat vždycky, co všechno je správně, co všechno je špatně. Jak na těch autech, tak tady takhle jako i jako v životě ve většině. Objednávek teďka chodí docela dost, z čehož jako, že si s ženou jako vybíráme, co se prostě udělá, co se neudělá. Ať toho zase nemáme prostě úplně kopy. Dneska mě zase potěšila v rámci Vojtka jedna taková věc, jedna věc, na kterou jsem pomalu jakože zapomněl, kterou budu ještě dokládat a jsem za to rád, že jsem to úplně haluzově na to dneska narazil. A tak mám zase trošku lepší náladu. Každopádně večer se zase s kámošema asi jako zlejeme, protože co chceš dělat s životem. A to bylo takové jako nadneseně, co chceš dělat s životem, to je jako pičovina, že se napiješ, ale máme tam bečku, která se musí dopít, tak vám to povím asi. Včera byl u nás mechanik, tak jsme probrali nějaké záležitosti, nějaké věci, co se bude dělat ještě na Yetině, co se bude dělat ještě na dalších autech a tak dál, takže je toho docela dost, je to prostě takhle zaběhu. O tady tom autě ještě, já jsem tam u toho poskakoval minimálně ještě dalších 10 minut, pak 10 minut ještě vlastně papíry, takže celkový ten nákup, nákupy s tou zkušební jízdou byl někde asi v rámci jako jedné hodiny. Jedna hodina je dostačující k tomu, aby zjistil, jestli to je krám nebo ne. Krám to teda rozhodně není, dost se mi to líbí to auto. Musím uznat, že opticky to bude i pěkně jako na videu, že to není žádná lakovaná ludra. Ohledně bavoráku dneska naprosto super. Já si myslím, že kupující, který to potom koupí, tak s tím bude spokojený, protože obrovský, pohodlný, elegantní auto dneska ještě a super. Jede to za málo hrušek výkonu teda, jako aleluja. Hlavně nejsi z toho rozbitej, nic se z toho nebolí, opravdu tam jakože relaxuješ. Tak bych to asi nazval. Já vás tady vítám vlastně na začátku jako dalšího dne. A máme tady asi 6:30 ráno a možná vy trošku geolokačně znalejší poznáte, kde jsem. Jsem tady na kopci nad Vízovicema, co tady dělám. Tak ještě než vlastně vyrazíme pro Seata,
tak jsem mohl zomalu na Inter. No, já se nezastavím. Jdeme na to, jeden pokračujeme dál, hezky se bavte u tady tohoto vlogu. U pokračování tady tohoto vlogu. To sahula. To je blbec. Nějak se s tím seznámíme, já jsem si už všechno prošel a všem jsem si prošel už u té takové té prvotní zlevnější obhlídky. Máme zakoupeno, jdeme zpátky, já to budu mít teďka zhruba asi nějaký 2 hodinky, než se ukážu na dílně. Jakmile se ukážu na dílně, tak první co udělám, tak sundám ty hnusné zimní pneumatiky, a teda kola, protože jde o kola. Jakmile uvidíte to auto na těch zlatých, tak padnete na prdel, tak jak jsem padl já, když jsem tam protěl z toho inzerátu. A letní máme teda v dobrým stavu a zimní jsou tam teďka aktuálně nový. Letní vypadají, že stejně tak minimálně 4-2 sezóny prostě vydrží. Dobrý je, že tady nehučí nikde žádný ložisko. Dobrý, že nakopou brzdy. Uvidíme dál, máme za sebou prvních 5,5 km. Z toho nelze jako dělat nějaký závěry, takže... No. Tak já doufám, že se vám ten vlog líbí. A ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl jako zmínit úplně, tak je tady tohleto, což je obrovská, snad jako 2metrová panorama. A to je, panečku, paráda potom v létě. Do toho nesmí zatíkat, že? Logicky. Tak ty mapové základy nějaký jsou. 101 km, 12,47 zpátky. No, to je to legrace. Ale jako sát jede úžasně. Takže zdravím svého zákazníka, zdravím vás, je to vaše krásný černý Leon. Tak jo, jak jste asi poznali, tak auto se vzalo, protože auto nevykazuje a myslím si, že asi ani jako na dílně nebude vykazovat žádnou nějakou zásadní závadu. Teďka s tím mám najetých zhruba asi nějakých 50 km, 55 nebo 56 km mi zbývá stále ještě domů. To znamená, že zjistil jsem, že to jede vcelku solidně, zjistil jsem, že to od spodku je docela líný, tady tahleta kilovatáž. Musí to opravdu trošku vytočit. Zjistil jsem, že šestka je ultra dlouhá, což je úplně super potom, když tím pojedete někam na dálnici. Zjistil jsem, že ty sedačky jako jsou úzký a na můj zadek to asi jako nebude. Ale jinak, perfektně odlučněný, dobrá aerodynamika. Super tomu dávají ještě navíc plus tady tyhle ty kuprácký zrcátka. Hele, zvenku to vypadá hezky.
Teďka to vypadá hezky ještě na tady těch originálech, ale ještě líp to bude vypadat asi tak za hodinku a půl, až budu vlastně zpátky na dílně. A hnedka dneska tam prostě dáme, a kdyby mělo sněžit, tak tam dáme ty letní kola na těch zlatých hrávcích. Takže to jsou teda vlastně ještě BBSka, 8 palce, v celku široký, jsou tam teďka na tom 2,25 pneumatiky, takže mohu potvrdit, a to jako jezdím rally a jezdím jako dlouhodobě, že to fakt jako na to, že to je jakože praktický pohodlný rodinný kombík, tak to v těch zatáčkách opravdu dokáže jako divy. No. Nemůžu s tím jezdit tak, jak spousta redaktorů, kteří ty auta mají půjčený, toto je zaplacený auto pro zákazníka, to znamená, nemůžu ani do videa ukázat to, že to někde prostě jede pomalu bokem a tak dál. Fakt super, zajímavý auto. Když chcete, tak se vám na zadek trošku sklouzne a to už je fakt extrém. Teďka jsem tady letěl v lese a ono tomu jaký celku napomáhají i teďka ty nový zimní pneumatiky s tím centimetrovým traktorovým vzorkem, takže jako dá se to trošku zakontrovat, je to super, je to zajímavý, nemá to start-stop systém, nemá to žádný serepetičky prostě navíc, je plně se tam stabilizací a to auto fakt jede velice hezky. A hlavně ten poset za tím volantem jako není ničím omezený, je tam prostě taková ta stará seaťácká škola, prostě boom, všechno jako v jednom místě tady takhle orientovaný na šoféra, žádný zbytečný tlačítka, hezký výhled v podstatě a auto zajímavý a ten volant, který ještě v tom spodku trošku zkosený, tak to jako evokuje trošku takový ty dravý časy, takže každý z vás, kdo prostě nechcete něco omšelýho, nechcete prostě fádního něčeho, jako mít jako v garáži kus, tak myslím si, že můžete si klidně zkusit jakýkoliv Seata, protože jako ono opravdu v tom sloganu Auto Emotion jako asi jako mají pravdu. Tak, teďka to máme trošku padlý na ten zadek, protože tam logicky máme dalších ještě asi, já nevím kolik kilo, desítek kilo zátěže. A jako jízdní vlastnosti, teďka jsem to prohnal tady po v podstatě Boskovicku na Protivanov a teďka poletím zpátky na PVčko. Jako dávám tomu v celku čočku, aby se to opravdu vyzkoušelo, ať se to fakt jako projede, ať jako takzvaně co má povolit, tak to ať tam povolí tady teďka jako u mě. A jsem jako s tím naprosto spokojený, i jako po těch jízdních vlastnostech. Jako nečekal jsem, že takový v podstatě kombíček si bude jezdit opravdu, jako, abych to nazval, no, dokážete si s tím, pokud jako umíte aspoň trošku něco šofersky, jako na té okresce, i tady s tím standardním výkonem, jako povodit dost jako silnějších aut. Jo. Povodit, to neznamená, že to vás bude psát nějaký honí brk, že má Porsche a že mě ujede. Jo. To je prostě jako dvolitrovej diesel, takže kvalty krátký, hezky naskládaný, hezky odstupňovaný za sebou, dobrý posed, dobrá ergonomie, trošku užší sedáky, to jsem tady zmínil, perfektní jako držení volantu, perfektní jízdní pozice a jako dobrý auto, dobrý no, tak asi. Dobrý je trojka, ale tak to je, jako dáme tomu prostě kvalitevný. Tak jo, teda ukecali jste mě ještě, pojďte se podívat ještě do toho interiéru, abyste viděli. Tak, interiér, který vám nabídne jak takovou zajímavou ergonomii, tak takový sportovní charakter, už aspoň teda tím aspoň trošku zkoseným volantem, trojramenej volant. Výborný sedáky, opravdu do toho si sedneš. A jako je to super. Loketní opěra nastavitelná v podstatě ve dvou směrech od sebe k sobě nahoru dolů. Kvalty šajtra docela jako nízko, jako hezky klimatizace a tak dále, o tom se asi bavit tady jako nemusím. Pokud budete chtěli jezdit trošičku lehce sportovněji, tak nemusíte být naražení na volantu jak pitomci, spíš si ten volant posuňte k sobě. A jako fajn. Výhled těch zrcátek jako není jako ničím omezený. Nikde žádný krupky to neschytalo, nikde žádný zbytečně jako ťukance. To je pro mě taky jako hodně důležitý. Do motorového prostoru se dívat asi nemusíme teďka aktuálně, protože proč? Protože tam je obrovský kus v podstatě krycího plastu, jako stejně jako TDIčkový, tak na všech jako 2 litrech. Pak vám to ukážu, až budu na dílně a nevím, co ještě dál. A vyzkoušíme si potom ještě večer ty letkový světla, jo? Celou cestu teda ve sportu. 5,7, to je krásný, na to, že opravdu jsem s tím letěl opravdu pilu. 5,7 je hodně hezký údaj. A myslím si, že kdyby tam neměl ty pneumatiky, tak jsem na 5,5. Aspoň ty 2 deci by tam padlo. Kdyby s tím měl nějaký lehčí šofér, než jsem já, tak jsme na určitě 5,4. A
kdybyste měl někdo úplně ekonomicky, tak si myslím, že za 5 litrů pojede úplně bez problému. Takže na 185 koňový auto, dvoukolku, jako myslím, že solidní údaj. Je to úsporný a když chceš, tak se svezeš. Jo, tak takhle to vypadá potom ty kola. 22540 R18. Originál stav. Mám měl patrně, jak ty nepoškodáme, ne? Jo, díky, jo. Pak se to do toho. Má tak na 3-4. To nevím. Takže to jsou pětla poznačky Continental a dělám... To je úplně jako poslední dneska, vyzvednout dceru z Intru, už běží. A dneska už fakt padla. Takže dámy a pánové, dneska už to asi tak stačilo. Máte jako skoro, vlastně první moje takový hodinový video. A pokud se vám to líbilo, bavilo vás to, tak určitě palec, like, odběr, zvoneček a tak dál. Však to všichni znáte na tom internetu. A pokud by se tady našel někdo z vás, který by chtěl, abych mu vyčmuchal já osobně taky nějaký takový auto, hezký auto, což toto jako sakra hezký auto je, a tak určitě dejte vědět, máte možnost udělat objednávku na www.moravacars.cz nebo poslat v podstatě nějakou žádost nebo nějaký váš požadavek na WhatsApp na číslo 770 166 042. Dneska už to mám úplně plný brejle od 2 hodin, možná to tak trošku jako na mě jde vidět. Jdu se vyspat, jdu vám zpracovat to video. Mějte se krásně, díky moc za dokoukání, teda vám odvážním až semka úplně na závěr. Díky a ještě jednou ahoj. Tak krásně, dobré ráno, chlapče. Jak se máš, Leošku? Leošek je kódové označení pro sádla, jo, prosím vás. Tak asi dáme společně aspoň teda start. Musíme se spojkou, protože to tady jako ochrana. Jdeme na to, úplně srovnej start. Konečně hezký, sympatický, takovej netraktoroidní start studeného motoru 2.0 TDI 185 PS a jako pěkně. Jedu na tu benzínku. No a proč tam vlastně vůbec jedu? Zapomněl jsem si nějaké pití do kanclu. Po ránu to kluci moc nehoňte, jo? Že toto je nejdůležitější údaj. Ty vole, to je pěkný auto, to si musí koupit taky. Ja. Je to super auto tady tohleto, každopádně na žigulíka to nemá.